čím je David Hrnčíř a členové rozhodcovského sboru jsou magistra Zuzana Školeková, Jitka Solnokyová, Rudolf Dulava. Stavitelem parkouru je Jana Holá. Technickým delegátem je Gloščík. Ale my již máme na startu, respektive již za první překážkou, Nikol Švihorovou s koněm Samantha 14 z jezdeckého klubu Epona Jistební. Připraví se, nebo je již připravena Vysoudilová a dále Cvinkr, Stéblová, Fialová, Volná. A ještě jednou opakuji, že po 27. dvojici, která je složena z Kateřiny Kopišové a Okidoki, dojde k úpravě povrchu kolbiště. Samozřejmě ještě připomenu, Nikol Švihorová.